Takže přenádherné odpoledne, drazí posluchači na SVCS a na YouTubeovém kanálu Studio Morava. Já vás všechny zdravím a jak jsem avizoval s projektem Nová země, nebo naše Nová země, vám budu přivádět nové hosty, nové tváře, neomšele, které jsou v tomhle eteru poprvé a jsou velice sympatické dneska po muži, kterého jsem vám přivedl včera nebo převčerem. Máme tady dámu, která je velice sympatická, mne se Blanka Reslová a dneska si budeme povídat s ní o tom, jak to cítí. A já jsem rád, že to bude žena, protože na mém kanálu a na Svobodném vysílači je hodně vás žen a vy to vnímáte trošku jinak než my muži a proto my muži bychom se v současném věku měli tak trošku nechat vést. Měli bychom poslouchat a naslouchat vám a dneska budeme naslouchat právě Blance Reslové. Ahoj Blanko, já vás zdravím, krásný den. Já vás taky zdravím, ahoj, ahoj vám Radku, ahoj všem posluchačům Svobodného vysílače. A jsem ráda, že mám tuhle příležitost k vám tady takhle promlouvat a projevit to, jak to všechno cítím, vnímám, to dění kolem nás a možná i inspirovat a někoho provést dál. Já jsem tenhle rozhovor, se přiznám, že my jsme si ho neplánovali, nějak jsme ho koncepčně neřešili, protože jsme chtěli, aby byl autentický. A já bych byl rád, kdyby jsem vám mohl Blanku představit, protože ona toho má za sebou už spoustu, má spoustu projektů, spoustu věcí i řeší, dělá blahoskonou činnost, ale tohle nebudu prozrazovat dopředu. Já bych možná vás, Blanku, požádal, abyste tak chronologicky ten svůj život a vstup, dejme tomu na tu vaši cestu životní, shrnula, abyste nám o sobě něco pověděla, abyste nám řekla, co všechno máte za sebou a potom začneme ty jednotlivé témata jako kdyby brát do hloubky. Takže vysílací prostor je váš, já se těším, protože já vás taky neznám. Dobře, tak děkuju, doufám, že se mi to podaří stručně, jasně a výstěžně. Můžete klidně to nestručně, můžete to klidně rozvést pořádně. Tak já žiju na severu Čech, pocházím z Liberce, v současné době žiju v Jablonce nad Nisou, takže kousíček. Jsem tady na světě už 44 let a narodila jsem se krásného data. Narodila jsem se v létě 7. dne, 7. měsíce roku 1977, a takže ta výbava moje byla asi předurčená. A samozřejmě na to jsem přišla až velmi, velmi pozdě. A byla jsem dítko, které si prožívalo život ve velkém strachu. Když bych řekla a shrnula svoje dětství, tak to byl jeden velký strach a jedna velká nedůvěra a nesebedůvěra. Ale měla jsem pocit, že už v tom dětství jako vnímám spoustu věcí jaksi za rámec toho, co jsme schopni všichni vidět. Nicméně a tím, jak se člověk nevěří, tak tyhle ty situace pro mě byly v tichosti jenom nějaké hlásky, nějaké věmy, které jsem nějak neprojevovala. Takže jsem vyrostla úplně jako obyčejný člověk, obyčejná holka, prožila jsem si svoje dětství, prožila jsem si svoji pubertu, tak jak to přicházelo, jak to prostě asi i mělo být. No a pak jsem se stala maminkou. V současné době jsem maminka třech dětí. Mám 16-letou dceru, 14-letou dceru a 6-letou dceru. A díky bohu jsem 21 let v manželství s perfektním partnerem a mužem, který mě velmi podporuje v tom, co teď v současné době dělám. No ale samozřejmě v době, kdy jsem přivedla na svět naše děti, a ty první, ty starší, tak jsem stále ještě byla ženou, která prožívala ten život spíš nevědomně. To znamená, jsem byla pěkně sešrotovaná, svázaná tou klasickou konzumní společností a tím klasickým konzumním přístupem k tomu životu. A naše děti se nám samozřejmě narodily už s tou výbavou, že nám to všechno ukážou, jak to není v souladu s těmi zákonitostmi toho vesmíru. Takže jsem si opravdu prožívala spoustu svých osobních zkušeností, které mě dovedly k tomu, abych se probudila. A ty děti to vzaly teda na sebe, tento úkol, velmi zodpovědně, s tím, že nám hodně marodili, byly hodně nemocné dcerky.
a poměrně zásadně nemocné. A když jsem zjistila, že vlastně nám klasická medicína nepomáhá, není schopná nám pomoct a už nám nemůže nic nabídnout, tak jsem začala hledat v alternativě a myslím si, že to byl přesně ten první start k tomu, abych se začala učit něco nového, abych přicházela k něčemu novému, abych vlastně poznala i tu druhou stránku toho světa. Nejen tu hmotnou, nejen tu konzumní, jak jsem už říkala, a racionální, ale začala si dávat do toho druhého protipolu. A takže jsem se prošla sama vlastně už od roku 2012 poměrně intenzivní transformací mého vědomí a mého života. No. A já bych to možná ještě shrnula tak trošku tak, že jsem z jednoho extrému šla do toho druhého extrému, takže jsem opravdu ten svět ezoteriky dokázala prozkoumat velmi hluboce. A teď jsem ve fázi, kdy jsem došla k tomu, že volím a zvolila jsem a už hezkou řádku času, let, který možná můžu říct i let, jdu tou zlatou střední cestou a to mi dává smysl. To mi dává smysl, že jsem dokázala v tom mém životě propojit tedy ty dva světy v to, abych dokázala přijmout ten svůj obyčejný život, obyčejně neobyčejný a neobyčejně obyčejný život a pohybovat se mezi těma dvěma světy a pochopit, že tady mám tedy nějaký úkol, že jsem se propojila s tou svojí prvotní prapůvodní výbavou, kterou jsem dostala do vínku od stvořitele. No a teď to tady žiju, projevuju a rovnou bych možná asi vklouzla do toho, co tedy dělám. A z vystudovaného ekonoma se stal vášnivý psycholog, takže jsem terapeutka. Pracuju s lidmi a na rovině duše a velmi uchopitelným způsobem. To znamená, že jsem tady pro každého, že dokážu řešit s nimi každou životní situaci, protože takové to moje heslo, že každá situace má své řešení. Ona má své příčiny, tak má samozřejmě i své řešení. Tak to promítám do těch mých sezení. Takže v první řadě jsem terapeut. A řekla bych ale, že jsem taky velký vizionář a že jsem člověk, který už využívá tu svoji moc a sílu ohledně tvorby a využití toho záměru a myšlenky, toho zdravého záměru a myšlenky, tak tady tvořím už, nebo spolutvořím, to je krásné slovo, spolutvořím i projekty pro tu novou zemi, kdy se zaměřuji na oblast svobodného vzdělávání dětí a vlastně od září mám v provozu školičku komunitní, která združuje děti na domácím vzdělávání a jsme tři průvodkyně, které provází dětičky od první třídy až po tu devátou. A jejich vzděláváním svobodně, nově, krásně, radostně. A tak to je teďka momentálně třeba jeden z těch velkých projektů, kterému jsem vdechla život. A samozřejmě se věnuji dál klientům na individuálních terapiích, případně dělám skupinové terapie. Dneska zrovna 4.11. je novolní, tak mám i ženské kruhy, které dělám pravidelně každý měsíc. A mně se moc líbí, Radku, že vy jste šel na té vlně jste, to je samozřejmé, že jste šel taky do něčeho nového teďka, že jsem toho součástí, za to jsem vděčná. Protože já jsem dělala do posud úplňkové kruhy a když byl teďka poslední úplněk, tak jsem vůbec necítila, že bych ty kruhy měla dělat, že bych se měla se ženama setkat a sejít v tom starém, protože nám něco skončilo. Skončilo nám něco všeobecně a má už začít něco nového, takže jsem těsně před úplňkem informovala ženy, které se určitě těšily na to naše setkání s tím, že úplňkové kruhy nebudou a že odteď budou na nov, takže na novoluní, protože přichází něco nového a je to hodně cítit v éteru a myslím si, že všichni, kdo jsme na té vlně, tak to nové vnímáme a máme velkou potřebu a nutkání už dělat věci jinak a nově. Tak i já jsem na té vlně a dneska 4.11. máme novoluní kruhy. Je zvláštní, Blanko, že všichni
lidi, kteří teďka v současné době mi přicházejí do cesty a já jsem rád, že jste toho součástí, mají takový podobný osud, že do toho světa, který mě už to slovo ezotrika připadá jako sprosté, jo? Tak já hodně říkám, mně se hodně líbí ten název spiritismus, ten spirituální svět daleko víc se mnou rezonuje a do toho spiritu, do toho světa ducha a nebo duší našeho něčeho vyššího, něčeho, kam směřujeme a s čím bychom měli být víc jako svázaní a propojení, ale zároveň si musíme vytvářet a zpracovávat ty svoje věci, tak ti lidi, kteří teď přicházejí, tak oni přicházejí jako kdyby zvenku. A vy jste to teďka řekla, já jsem to neviděl, že taky, že jste do toho vklouzla a nebyla jste tím políbená, tak jak spousta z nás, najednou něco přišlo, něco zaklepalo a my jsme ty dveře otevřeli a teď jsme z toho nadšení a teď možná někdy, já vždycky říkám, že takoví ti lidi, kteří to mají třeba přes generaci nebo jsou s tou výchovou do toho vtažení, tak mnohdy to neprožívají tak intenzivně a nezapojují do tohoto srdce a já si myslím, že je na čase, aby jsme to ratio začali opouštět a aby jsme začali to přesouvat do toho vědomí, toho srdce, toho cítění a hlavně to poslouchali, to, kam nás to volá, kam nás to směřuje a co vlastně máme dělat, protože my ty nápovědy dostáváme, ale říkám, já nejsem terapeut, mám kolem sebe pár lidí, kteří to dělají a cítím to, jak to prožívají, jak to můžou konfrontovat s tím každodenním životem, kdy oni to prožívají a teďka to potvrzují. A já jsem rád, že mám ty hosty, kteří o tom můžou mluvit, jak ti lidi přicházejí a najednou ty jejich priority se mění, mění se jejich nastavení a to, co dřív by nešlo, s čím by nepohli, tak najednou se to hýbe, se to mění, všechno je dynamičtější a všechno směřuje někam jinam. A kam? Doufám, že tam se v těch rozhovorech dostaneme a že třeba taky pomůžeme. Protože já jsem tak uvažoval, když jsem vytvářel ten projekt, o kterém jsem tady na začátku mluvil, ten náš nový domov, tak jsem si říkal, ano, ty přednášky, ty semináře, to se týká desítek a stovek lidí maximálně. Ale tady jsou tisíce, desetitisíce lidí, kteří hledají a hledal jsem formu, jak je oslovit, jak jim přivést třeba zrovna vás, Blanko. A to je ten projekt, kterého vlastně jsem rád, že jste to přijala, to pozvání a budete jeho součástí. A já říkám, to není můj projekt, to je prostě náš projekt všech posluchačů a lidí, kteří se do něho zapojují, protože i z těch lidí, kteří teďka poslouchají, jednou můžou být mentoři a můžou se do toho zapojovat. A já budu rád, pokud to tak bude, protože bude to velká skupina, velká rodina a doufám, že šťastná rodina, takže se omlouvám, že jsem měl tak dlouhý vstup a zase vám předám slovo. Byl nádherný ten vstup, protože tam zase bylo řečeno mnohé. Mně se obrovské líbí to, že tam vlastně volíte a tu krásnou myšlenku té spolutvorby. To, že to děláme společně všichni, protože jakmile vklouzneme z té hlavy do toho srdce, tak v tom srdci tak nějak jako víme, že jakmile se to tam pročistí samozřejmě, tak víme, že všechno je to spolutvorba, že jsme opravdu všichni jako jedno v jednotě, mizí v tom srdci, mizí ty bariéry, v tom srdci mizí a ta omezení, mizí tam ta soutěživost, soupeřivost a naopak tam přichází takové to rozprostření a ta nádherná, skutečná, reálná spolutvorba, ale i ta touha potom jako spolutvořit. A tohle je krásný výstup už ale člověka, který samozřejmě má za sebou ty kroky, ty důležité kroky, tu cestu toho ladění sebe sama. A tu cestu těch zkušeností, toho poznání, toho, kdy odhodí všechny ty zátěže, ty bloky, všechny ty věci, které nás v tom životě nějakým způsobem brzdí, omezují nebo nás hází do takových těch, řekněme, projevů a emocí a interakcí, které úplně nejsou v souladu právě s tou spolutvorbou a s tím souladným spolubytím tady. A v tom jsme byli každý. Jo, i já samozřejmě před těmi lety a spousta lidí byla a je.
A je důležitý možná říct to, že je ten čas v tuto chvíli, abychom do té spolutvorby všichni mohli projít a zúčastnit se toho v té takové jako čistotě, v té laskavosti, v té úctě, v tom respektu, tak je potřeba projít takovým tím procesem toho čištění. Každý to máme samozřejmě jinak, každý to máme nastavené nějakým způsobem, možná nastavené spíš asi, co zvolíme. A já se trošičku teďka možná opřu do toho, co vlastně já dělám, protože obrovsky široké nazvat nebo říct o sobě, že jsem terapeut, možná bych ještě řekla, že jsem průvodce, průvodkyně, jsem žena, tak průvodkyně, labyrintem těla, duše a mysli, ale zároveň bych řekla, že jsem takový možná i stavitel, že s každým tím klientem procházím takový jako ucelený proces, který má nádherné, skoro až bych řekla i logické návaznosti a provázanosti, které se řídí zákonitostmi života. Možná i vesmíru můžu říct, jo, ale zákonitostmi života, to je ono. A stavíme prostě spolu pevné nové základy toho našeho nitra, kdy se vyladíme, a kdy to ladění je v té reálné, v reálné a hmotné rovině toho našeho psyché, té naší psychické kondice. A zároveň pak toto ladění, toto stavění těch jednotlivých cehliček, těch zdravých základů, pak přichází i tím krásným propojením toho nebe se zemí. A to je nádherný proces to sledovat, kdy můžeme, nebo můžu, nebo jsem svědkem, dnes a denně při těch terapiích jsem svědkem toho, jak mi přijde člověk v nějakém svém nastavení, tak jak si prošel ty své životní etapy, jak byl obdarován různými vzorci myšlení a různými zátěžemi a podobně a odchází úplně někdo nový, krásný, jiný. Vědomí. A to jsou opravdu velké radosti, které mi každý den nabízí ty terapie s lidmi, takže stavíme tady společně zdravé, nové, zdravé a pevné základy, protože povětšinou jsme jako lidi v nějaké psychické kondici, máme nějaké své nastavení a vždycky říkám, že jsme takový vachrlatej domeček. Že nám to tvoří takový vachrlatej domeček, který se samozřejmě při každé příležitosti může položit, zbořit, naklonit a má pak velkou práci se zase dostat do nějaké stability nebo do nějakého klidu. A když se dovolíme se otevřít tomu všemu, těm všem možnostem a projdeme se tím uceleným procesem té stavby těch nových základů, které už dneska, tak jak nám ta energie dovoluje, jak nám dovoluje to naše vědomí, i to kolektivní vědomí naše, tak může projít velmi rychle, to znamená v průběhu 2 hodin jsme schopni už mít postaveno v uvozovkách a projdeme takovým procesem, který já jsem třeba procházela 6 let. Dneska už je to takhle rychle. Dneska už jsem došla k takovému poznání, zkušenostem, k takovým nástrojům, že dokážu lidem pomoci opravdu z jakékoliv situace a nastavit, nejen, že pomůžu s nějakou jednotlivou konkrétní situací, ale už nastavíme to nitro, vybrousíme ten vnitřní diamant takovým způsobem, že člověk odchází v úplně jiné rovině vědomí, než ve které přišel. A tam už vklouznou tito lidé, protože se opravdu jako velmi krásně, přirozeně a vědomně probudí, vklouznou přesně do té roviny toho srdce. No pak je samozřejmě venku čeká nějaká zkušenost, nějaké poznání toho, že situace, ve kterých běžně nějak fungoval, dělá teďka jinak, ale přesně se tvoří potom ta velká skupina probuzených lidí, která bude tady s náma zase spolu tvořit ten nový projekt a tu novou zemi. Tak to jsem chtěla říct k tomu tématu, co jste, Radko, teďka zmiňoval v té vaší myšlence, v tom vašem vstupu.
a že se mi opravdu líbí, že se pomaličku probouzíme, že se propojujeme a že spolu tvoříme bez jakékoliv soutěže a zášti. Mm-hmm. Mám z toho radost. Já vám, milí posluchači, řeknu, jak jsem se vlastně k Blance dostal. Protože to je taky zajímavá story a je zvláštní, že já jsem měl kdysi obchodního partnera nebo taky kamaráda, který tady žil na Moravě a prožili jsme jako dost docela zajímavé období porevoluční v těch 90. letech, kdy to bouchlo a on potom musel právě se přestěhovat na ten sever Čech a nejdřív do Prahy a potom na ten sever Čech. A já jsem celou dobu s ním byl v kontaktu, on prožil docela těžké období a já jsem měl tu snahu vždycky ho nějak formovat, nějak ho posouvat, radit mu. A jednou už jsem byl na něho i docela naštvaný, protože to, co jsem mu říkal, tak jako vždycky on to tak nějak tím proploval a nebral to vážně. A pak mi řekl, že se potkal s paní, ke které chodí, a že ta žena se mne Blanka Reslová, to v tenkrát jsem ještě neviděl vůbec, kdo to je. A najednou jsem viděl u něho posun, který se stal v tom životě. No a když to proběhlo několikrát, a ty jsme si vždycky o tom říkali, protože on mi třeba každý den volá, tak jsem říkal, tohle je takové zvláštní. A teď ze začátku jsem si říkal, no tak, hele, tak ty rady, které jsem ti dával, tak na ty se vykašlal a teďka ta Blanka, to byla taková ta ještě nespracovaná žárlivost, jako jo. A pak jsem to nějak zpracoval, říkám, hele, ale to je fajn, hlavní je to, že u tebe k nějaké změně došlo. A jednou jsem říkal, hele, a kdo je to vlastně ta Blanka Reslová? Teď jsme se tak o tom bavili a bavili jsme se o té práci. A já jsem mu říkal, prosím tě, pošli mi na ní kontakt, jo? Máš na ní mobil, jo? Nebo něco. A tím to tak nějak zhaslo, pak jsem ho ještě jednou upozornil na to, nebo upomenul, nebo ať ten kontakt zprostředkuje. No a pak jednou došlo k tomu, že jsem ten telefon dostal a já nemám s tím problém vytočit telefonicky. A jsem Blance zavolal a jsme se domlouvali a najednou jsem viděl, že tohle je člověk, který mi do té skladačky zapadá a že ti lidi nepřicházejí do těch životů nebo do těch našich společných interakcí jenom tak náhodou. A ještě než Blance předám slovo, chtěl bych říct ještě poslední věc, protože takhle jsem k ní přišel, jo? Takže to je taková docela náhoda, nenáhoda. Ale chtěl jsem říct, že přátelé, vůbec se třeba neděste toho, že v tom životě zakopnete a že zase spadnete. Opravdu ta perioda tam je, že jdeme nahoru, dolů. Důležité je ta touha potom zase se zvednout, oprášit ty kolena a postoupit dál. Nevzdát to a říct, že to nemá cenu. Tak to byl ten můj vstup a teďka vám zase, Blanko, předám slovo, prosím. Děkuju za slovo. No, a tento náš společný a přítel, a on mi volal vlastně až poté, co jste se se mnou, Radku, spojil, a že se mnou spojíte, to bylo taky vtipný v tomhletom ohledu, že už jsme za sebou měli svůj hovor a že jsme se takhle teda propojili a jak říkáte, já taky už nevěřím na náhody nebo už pro mě není nic náhoda, všechno přijímám tak, jak to přichází a prostě vím, že se to tak má dít a udít a že to tak prostě je a nádherně vždycky rozehráno, má to vždycky všechno ten vyšší smysl. A takže věřím, že i to naše tady společné povídání a vysílání, že má ten vyšší smysl a že zase může propojit další lidi a že může přinést do toho našeho spolutvoření nové země něco nového, něco velkého, krásného. Já navážu na to, co jste říkal v tom vstupu teďka, Radku, že se to tak děje, že padáme na ty kolena, že se zase povzvedáme. To je pravda, je to určitým způsobem část naší zkušenosti a našeho poznání a že vždycky
ten každý, nebo to každé zakopnutí, možná i pád, kdybych to tak řekla, což si myslím, že je poměrně velké, velké slovo, ten pád, ale zažíváme to v tom našem běžném životě často a spousta lidí to právě tak často zažívá, někdo velmi hluboce, až bolestně, že jsou to všechno zkušenosti, na kterých můžeme vyrůst. A já už ale vím, a ráda to teďka prozradím a řeknu, nebo to doplním spíš, jestli dovolíte, Repko, tak to doplním, protože já už začínám vnímat to, že ty pády jsou menší a menší a že ta životní situace, která přichází k vyladěnému člověku, který prostě je v sobě, je zpátky v sobě, ví, kdo je, ví, kým je, ví, co tady dělá, je plně ve své síle, a skutečně se projde, nebo si postaví tady ty zdravé základy. Já to budu asi možná častěji opakovat, tuhletu větu. Tak ty pády jsou menší a menší a najednou zjistíte, že stále jdete. A že všechno, co se kolem vás děje, všechny interakce, že nějak proplouvají, vždycky se vás nějak dotknou, ale že už jste bytost velmi silná, pevná a že to umíte z jakéhosi příjemného, přirozeného nastavení, možná nadhledu, možná té rovnováhy. Vidět, vnímat a dokážete to nechat projít. Přijde tam ten hluboký nádech a výdech a pak teprve přijde to řešení, to znamená, že už tam není žádný extrém. Že už se nepotácíte v žádném extrému. A takhle to žiju já a takhle to žije spousta mých klientů, kteří procházeli těmi procesy spolu se mnou, nechali se provázet, dali mi tu důvěru, že ty životní situace je už nepokládají. Takže to je právě to, co má přijít i do té nové země. Už by nás nemělo nic položit, už bychom měli být jako stabilně ve svém středu, ve své rovnováze, řeknu, to je možná výstižnější. A to nám vlastně dokáže zajistit poměrně důležitou věc a to je to, že nás už nic nepoloží, nerozhodí a že stále s takovou tou jako grácí bez té ztráty kytičky jako pokračujeme v tom plutí tím životem a v tom naprosto přirozeným, příjemným zdolávání všech těch životních a dalších etap a zkušeností v takové jako lehkosti. To si myslím, že je přesně ten střed toho, kdy je propojená ta země s tím nebem a kdy to máme přesně takto propojené u sebe uvnitř, kdy dokreslíme takovou tu svoji vnitřní mandalu toho našeho nastavení, tak v tu chvíli se z nás stává nádherná loďka. Nádherná loď, která pluje tou řekou života a prostě pluje a nic jí nepřevrátí. A to je nádherná věc a k tomu já směřuju vlastně, toto předávám, toto moje poznání, já předávám lidem. A je krásné, že to vlastně takhle můžu sdělit mnoha bytostem, které možná jsou teď na cestě a hledají tu svoji rovnováhu, hledají tu svoji sílu, ten svůj střed, že to lze, že je to možné, že to není nic nereálného. A podotýkám, že je to naprosto přirozené pro nás jako pro bytosti, které tady žijeme v těch lidských tělech. Všichni jsme duchovní bytosti, jsme světelné bytosti v lidských tělech. Přijali jsme ten nádherný úkol, to rozhodnutí sem vstoupit na tu zemi, vtělit se sem, narodit se sem a žít tady ten krásný život v té hmotě v souladu s tou nádhernou zemí, která nás tady hostí a která nám tady dává a poskytuje naprosto všechno, co potřebujeme. Zároveň se s ním můžeme propojit a propojit se primárně s tou svojí prvotní a prapůvodní výbavou, tak, jak nás stvořil ten stvořitel. A v té hmotě se můžeme pohybovat s velkou lehkostí, radostí a skutečně zodpovědností vůči tomu svému životu a tomu svému bytí tady. A je to krásný, takže jestli mohu tímto inspirovat a říct, že můžeme prožívat tady všechno v té lehkosti a přitom nejsme nikde vystřelený, uletěný, ale jsme nádherně uzemněný a propojený prostě, jak já říkám, v té rovnováze, v tom středu. A jak tím nebem, tak s tou zemí, ale hlavně v sobě, abychom to žili v sobě, aby to nebylo jenom nějaké tlacháké ulítávání někam od té reality, ale jasná,
výstižná, stručná skutečnost toho života. A to přijetí té obyčejnosti toho života. Já vás teďka chvilku přeruším, Blanko. Mně se to začalo, ten příjem od vás trošku rozsypávat. Možná, že vás poprosím, možná, že to bude lepší, jestli zkusíte si vypnout tu webovou kameru, protože ten přenos možná bude čistější jenom po té audio stránce. My vás strašně rádi vidíme, ale... Tohle ty informace, které od vás tečou, pokud se, dejme tomu, rozsypávají, tak i pro mě, a musím, že i pro posluchače bude důležité, aby vám bylo dobře rozumět a aby jsme vašim slovům rozuměli, i když se na vás budeme rádi dívat, to samozřejmě ano. Tak já vypínám kameru, aby super. To nerušilo a zkusíme to. Super. Tak, zkuste teďka něco říct? No, doufám, že se to povedlo, kameru jsem vypla. Výborně, ono to trošku fakt, já nevím, jaký máte příjem, já prostě jedu po drátu, takže já mám docela dobré spojení. Ale já tuhle mezeru využiju k jedné věci. A jestli teda můžu, tak když já jsem byl v nemocnici, tak byla zvláštní věc, jsem se vrátil domů, my jsme se s Blankou spojili a rozhodli jsme se, že budeme vysílat. A Blanka jela na dovolenou se svým manželem, jela si odpočinout a bylo zvláštní, že ještě než odjela, tak mě v tenkrát nebylo dvakrát dobře, jsem se z toho tak nějak hrabal. A ona mi napsala takovou dlouhou SMS-ku. Víte, co jste mi napsala, Blanko, v tenkrát? Pamatujete si to? Velmi dobře, ano. A můžu to tady použít, jako není to problém? Není, určitě ne, já myslím, že je to v pořádku, protože je to forma komunikace, forma podpory, takže určitě. Já si myslím, že mě to, já jsem to opravdu jsem podle s tím pracoval a říkal jsem si, že to si nenechám jenom pro sebe, ale že bych to podstoupil třeba i vám, pokud vám to může pomoct. A my jsme tady od toho, aby jsme si navzájem pomáhali, aby jsme nezištně to šířili dál a mně se to moc líbilo, takže vám to tady prásknu a přečtu vám, co mi Blanka napsala. Tak, a napsala mi. Radku, dovolí se vám poslat ještě slova, která jsem vám předávala jako nástroj na harmonizaci vašich prvních dvou čaker. A teďka to přijde, jo, ta síla. Všechny příčiny a souvislosti, následky, ať je to, co je to, ať je to, čí je to, ať je to odkudkoliv, nyní vědomě přetvářím a propouštím, vracím tam, kam to patří, zbavuji se toho, jejda, teďka nemůžu. Teď mě volal mezi tím a skočil mi tam hovor, takže se omlouvám. Takže kam to patří, zbavuji se toho, spojuji teď trvale své nebe se zemí, ať znovu cítím své kořeny, žádám o pročištění a harmonizaci všech mých čaker, žádám o vyrovnání energií a živlů v mém těle, vracím se zpět do rovnováhy a do svého prvotního a prapůvodního nastavení a vše, co s tímto není v souladu, ať to odejde tam, kam to patří, vracím se na cestu v souladu s plánem mé duši. A na závěr mi napsala Blanka, užijte si to. A já jsem si to opravdu užil. Takže tady tenhle nástroj zároveň teďka máte tady proto, abyste, pokud dovolíte, Blanko, tak ať to použijou ti, kteří to potřebují, protože my jsme tady, my si nemůžeme uzurpovat, že něco tvoříme. My jsme něčím inspirováni, protože nám to je nějak zprostředkováno a máme to třeba posunout dál, ale nemůžeme si uzurpovat nějaká autorská práva nebo něco, protože my jsme jenom antény, které jsou naladěné a přijímají určité signály a dovoluje nám to šířit dál, pomáhat to. A pokud to takhle možná pochopíme, pokud to takhle cítíme, a já neříkám vždycky, že ty naše záměry, protože my jsme lidi chybující, že ty záměry vždycky jsou naprosto čisté. Ne. Každý z nás propadá, chybuje, ale důležité je to zase se postavit a někde vnitru mít tu myšlenku, ten cit, to chtít to se posouvat, chtít to něco zlepšit, někam se posunout, stát se lepší bytostí, stát se čistější bytostí, i když si to nezasloužím, i když mám za sebou spoustu temnoty a spoustu propadání se v té hmotě, ale možná proto se na to můžu podívat a můžu na to stoupnout a můžu na to jako na pevnou půdu se od toho odrazit
a někam to třeba posunout. A o tom zase teďka bude mluvit Blanka, tak prosím. Já jsem trošku dojatá, Radko, protože mně to přijde nádherný. Mě po každý dojme vždycky to, když i slyším ta slova, která předávám jako nástroj na to, že se může člověk uzdravit, vyladit, někam posunout. A protože to jsou přesně tak jako nádherné věci, informace a možnosti, kdy se můžeme právě posouvat a kdy to můžeme předávat dál. Já se domnívám a plně souhlasím s tím, co říkáte, že tady to nefunguje. A na tom, že si něco budu osvojovat, usurpovat a že na něco budu mít autorská práva, protože tohle je tady pro nás, pro všechny. Ke každému to přijde nějak, každý máme nějaký ten nástroj podle svých zkušeností, podle svých možností, právě podle toho svého jedinečného nastavení, jedinečné výbavy. A jsme tady vždycky ten jeden dílek toho puclíku pro nějakou určitou skupinu lidí. A je potřeba to šířit, je potřeba to předávat, je potřeba to rozdávat. A když už to někdo vyšlápne, tu cestičku, tak je krásné se o to podělit a předat to a pomoct, jako přispět k tomu urychlení a dalším lidem. Jo, protože já si myslím, že to, že jsme tady bytosti, které mají už za sebou nějakou tu cestu, došla k nějakému tomu poznání, tak právě jsme přesně takový ti, teď nechce, aby to vyznělo nějak jinak, a mně přišlo slovo, tak ho řeknu, frontmeni, kteří už to ale můžou právě předávat a můžou se podílet na tom urychlení toho rozšíření vědomí ostatních lidí a pomoci se vymanit z těch různých ještě bolestí, ještě nepříjemností a toho ztracení někde v tom svém světě, v tom svém životě a v těch různých interakcích. Takže souhlasím, já jsem i ráda, že jste to prezentoval. Mimochodem, mě velmi zajímalo, Radko, jak jste si to teda užil. Já jsem si to užíval několikrát a poprvé, když jsem to čet, tak se musím přiznat, že jsem normálně jsem zamáčil slzu, jako jo. Jako, tak jak mě některé věci, já se jako přestávám už se za to stydět, protože si říkám, že se na něco dívám, nebo že vidím nějaký životní osud, nebo že mě něco osloví, nebo někdo něco řekne a mě jdou slzy do očí, tak si vůbec nemyslím, že to je nějaká slabost, protože jsem třeba chlap, ale právě si myslím, že je to ta otevřenost, která mi dovolila, a jsem za to vděčný, že mi dovolila tím srdcem to procítit, tu myšlenku, ten vzkaz, tu message, která přijde a že ji možná chápu a pouští mi do toho svého vnitra. Ona mi tak hluboce zasáhne. Protože pokud mě zasáhne, tak já na ní nezapomenu. Já, víte, že většina věcí, které vás silně zasáhnou, které vás dojmou, tak ty vás provázejí celý život. A ty povrchní věci od těch už na druhý den nevíte. A já si myslím, že vyladit tu antenu právě, tu srdeční, to, aby z nás to zasahovalo, i to dění třeba kolem nás, že se něco stane a že my nejsme tak lhostejní, že to je taky ten posun, že my bytosti, my jsme všichni jedno a není to pravda, že by nám nemělo jeden na druhém záležet, mělo. Protože i těm naším průvodcům, kteří nás vedou, tak na nás hodně záleží a mnohdy jsou hodně smutní tím, že nás nemůžou mentorovat, že nás nemůžou ovlivnit, protože my ty svá srdce máme zavřené a ty kanály máme opravdu tak tou temnotou prosycené a ty vibrační potenciály jsou tak nízké, že ty rady, ty slova, ty krásné pocity, protože já si myslím, že to je ta komunikace je v tom, i v těch pocitech, kdy něco zažijete a kdy vás to úplně odstřelí, kdy jste úplně na vlně, kdy byste prostě to rozdali, jo, všechno, protože to je ta sounáležitost, takže tohle to si právě tím, že propadáme do té hloubky
nebo do té temnoty těch nízkých vibrací, tak vlastně my to nemůžeme vůbec prožít. A to je ten cíl, to je i to, proč tady Blanka dneska je, abyste si to připomněli, abyste si to vyzkoušeli, abyste si na to vzpomněli a abyste se na tu cestu zase mohli vrátit, protože je potřeba, aby nás bylo čím dál tím víc. Sami to nedokážeme, musíme to dokázat všichni společně. A to je ten cíl, to je ta zpráva, to je to, proč to tady teďka běží. Tak, teď je to zase vaše. Je to tak, je to tak. Já chci jenom říct, Radko, že ty emoce, to prožívání skrze to srdce a i to, že muž zamačkne slzu nebo zamačkává slzu, to je ta největší síla, ke které jste se mohl propracovat. To je ta největší síla, kterou vlastně v sobě člověk může projevit a to je ta laskavost toho srdce. Je to ten soucit, je to to dojetí, je to ta radost. Někdy mám pocit, že když se člověk opravdu vrátí a vyladí se s tím svým vnitřním dítětem, uzdraví se tu životní etapu toho dětství a začne prožívat znovu tu dětskou radost v okamžicích některých. A když je to v každém okamžiku, je to nejlepší. Ale ne vždycky to v tom životě lze, tak když si dovolíme prožít takovou tu obyčejnou dětskou radost, tu bezelstnost, tak to je ta největší síla, největší a nejkrásnější prožitek toho srdce. A je to tak, souhlasím, návrat do srdce, to je to gro, protože jakmile začneme prožívat v tom srdci, cítit, vnímat ty emoce, to je to, co... To je vlastně to palivo toho našeho života, to je ta energie, která nás tady živí a vyživuje. To, že jsme z toho přišli, že jsme přišli z čisté lásky sem, to je jedna věc. Druhá věc, kam jsme přišli, přišli jsme sem na zemi do té hmoty, víme už minimálně z vašich nádherných, úžasných příspěvků a od lidí, kteří jsou vědomí a vědí a znají historii země, vědí tu pravdu a šíří tu pravdu, jak to tady s námi jako s lidstvem globálně je, v jakých vibracích se tady držíme, nebo jsme byli uměle držení, tak tam nám toto chybí. Od toho jsme byli odpojeni. My jsme byli odpojeni od toho zdroje, který je u nás vevnitř, od té duše. Byli jsme odpojeni od naší výbavy, od naší moudrosti. Byli jsme odpojeni od toho prožívání srdce, od lásky, od toho zdroje. A zároveň jsme byli odpojeni právě od těch průvodců, vy je tady zmiňujete hodně, takže já se teď ponořím i do tohoto tématu, protože ti strážci a průvodci, které máme, ty naše můžeme říct klidně i anděle strážné, nebo jak to říct, budeme říkat strážci, průvodci, protože vidíte, Blanko, jak tady v tomhle tom, já jsem se nad tím totiž zamýšlel, abych, když to budu pojmenovávat, abych někoho neurazil a pak jsem zjistil, že spousta skupin lidí používá strážci, někteří průvodci, někteří anděle strážní, někteří spřízněné bytosti, já nevím, učitele a ono je to jenom název, je to jedno, je to název. A ten název nás může rozdělovat a já jsem si říkal, pojmenujeme to ve všech pádech, ve všech skupinách, ve všech rodech, protože to jsou ženy, muži, oni jsou tady pro nás, oni nám tady, jejich nekonečné množství, nekonečná spousta a je úplně jedno, jak je nazveme. Ale důležité je, aby jsme se konečně začali dívat na ten smysl, proč tady jsou, proč tady přicházejí a aby nás jenom ten hloupý název, který nám zrovna s náma nemusí zarezonovat, aby nás to nerozdělilo, aby nás to zbytečně neodtáhlo od toho, aby jsme je začali vnímat, protože to je úděl temnoty na takových drobnostech nás třištit a nás právě odvádět od toho, jo? To bylo jen taková, já se omlouvám za to. Krásná vsuvka, protože myslím, že je to jako velmi důležité téma, které zase se opět hodí a já to jenom připomenu k tomu, že ta nová země, to nové nastavení nás, lidí, nás, bytostí tady, je naštěstí prosto už těchto rozdělovacích mašinerií, které jsme měli jako implantované v našich myslích a v našich srdcích. Protože jakmile se člověk skutečně propojí sám se sebou, pochopí to, kdo je, kým je, a tak se dokáže právě propojit i s těmi průvodci zcela vědomě a ty napojení a ty kanály, které nás mohou s nimi spojit, když si to dovolíme,
když se na to připravíme, když k tomu dojdeme v té rovině vědomí našeho a nastavení, tak samozřejmě prostě funguje nádherně. A tyto názvy jsou opravdu jen takové, ty štítky, možná nálepky, je to prostě jen něco uchopitelného pro náš rozum, abychom to nějak nazvali, že jsou to strážci průvodci. Ona je to nádherná energie, je to nějaké vědomí, samozřejmě každý to vidíme jinak, zase podle té naší jedinečné esence, kterou máme, kterou nese naše duše. Takže strážci průvodci, někdo s nimi komunikuje tak, že je vidí, slyší, a někdo s nimi komunikuje už na té rovině telepatie, a někdo, teď se omlouvám, teď mi tady do počítače přišla zpráva, takže taky ty komunikační zruchy a zvuky nám přichází do toho vysílání. Takže chci říct, že vlastně všechno je to tak různorodé a každý podle svého nastavení, a je nádherné si uvědomit, že nás to nemá rozdělovat, naopak spojovat a uvědomit si, že každý přináší tu svoji esenci, ten svůj dar, tu svoji možnost vnímání, vidění, a že to můžeme propojit a ne to posuzovat. Že jo? Takže posuzování, odsuzování, to už taky není součástí těch srdcí probuzených a toho vyššího vědomí. Takže, víte, proč se smějí, Blanko? Já se směju, protože já jsem, a to by mě zajímalo právě váš názor na tohle, já jsem asi před týdnem natočil jeden díl takový hodinový, kdy teďka točím někdy z přírody, tak si vezmu kameru a ono foukalo, tak jsem si ji tak připlul na větvičku a teď jsem tam hodinu v tom větru plapolal a mluvil jsem o posuzování, o souzení, o těchto věcech. A když jsem to potom hodil do stříhacího programu, tak jsem zjistil, že ty poryvy větry jsou tak silné, že se to nedá použít. A když jsem se snažil to simultánně předabovat, tak dabovat sama sebe je ten nejtěžší, to je ta nejtěžší disciplína. A pak jsem pochopil, když jsem vysílal s Liborem Smetanou, a teď to přišlo znova, teď to znova chápu, že tenhle díl, tyhle informace ještě neměly zaznít. A to už jsou takové synchronicity, kdy opravdu vás to vede. Když se necháte vést, tak je to jedna velká úžasná jízda, jedno velké překvapení a je to velice zábavné, jo? Jenom si to musíme jako dovolit dopřát. Jo? A já se zase omlouvám, že jsem se takhle nechal unést, ale teďka bych chtěl, abyste na to navázali, si můžete. No, je to krásné, je to velké umění se jako už odevzdat. Odevzdat tomu proudu, že nemusíme si nic chystat, že nemusíme nic, my můžeme mít záměr, my můžeme prostě vědět, tušit nebo si něco přát a někam směřovat tu svoji energii, ale ty synchronicity skutečně jsou kouzelný kolem nás, a když se člověk už dovolí se odevzdat tomu plutí, jak jsem předtím zmiňovala, že se máme nebo můžeme stát loďkou, která pluje na té řece toho života, to je přesně o tom. Jo, to jsou taková spodobnění a přesně je to ono, když se tím stanete, tak necháváte ten život plout a vy plujete tím životem a zároveň přijímáte a ty synchronicity jste jejich součástí. A ono je to už to krásné propojení té země a toho nebe, kdy ta vyšší moudrost nám ty synchronicity přináší. A vy jste to už předtím zmiňoval, že když se dovolíme následovat svoje pocity, když se dovolíme následovat i ty synchronicity, když se dovolíme přijmout i to, že nás něco někam nepustí, a nejdeme prostě hlavou proti zdi, že teď jsme si to zamanuli a teď to chceme, teď to uděláme a opravdu to jako necháme proplout a ono se to všechno vykrystalizuje v tom životě právě díky těm nádherným synchronicitám a přijde to vždycky v ten pravý okamžik, v té pravé síle, v tom nádherném propojení. Tak to tak je a ono je to i s tím naším vysíláním. Já si teda dovolím na tohle téma promluvit, protože to je ohromující. To je taková radost, je to opravdu to hraní. Já vždycky říkám, když tady mám nějakého klienta a skončíme tu terapii, tak já vždycky říkám, hrajte si s tím, co jste teď poznal, jako jo, nebo poznala.
prostě tady máte ty nástroje a hrajte si a užívejte si ten život. Protože o tom to je, my dva jsme se spolu spojili, ono už je to 3 týdny, Radku, že? Možná i víc, jak to teď přesně nevím, protože ten čas nejsem schopná sledovat tak dobře, protože toto není úplně podstatné, nádherný byl ten proces. My jsme se spolu spojili, shodneme se tedy, že před 3 týdny, možná 4. To je nepodstatné. No, není to úplně podstatné, ale ta cesta k tomu, že jsme zrovna dneska tady, že spolu dneska zrovna mluvíme, že zrovna na toto téma, že zrovna absolutně spontánně, bez jakékoliv přípravy, bez jakýchkoliv bodů, na kterých jsme se spolu předem dohodli, zrovna dneska na novoluní, 4.11., kdy opravdu jako vrcholí energie a toho propojování s těmi bytostmi, které tady nad námi jsou, bdí tady a chtějí se s námi spojit a chtějí nám pomáhat. Když se otevírá brána Sirius dneska zrovna, konkrétně ta konstelace prostě planetární a hvězdná je naprosto nádherná, tak mě to fakt baví. Mě to baví, protože nás to nespojilo dřív a spojilo nás to právě zrovna dneska v těchto energiích, tomto nastavení a ty synchronicity jsou krásný a já za ně moc děkuju a jsem vděčná za to, protože mě to přináší každodenní radost. A když je člověk v té radosti, tak to je prostě, to se rázem ta naše hmota žije trošku líp a prochází se tím naším obyčejným životem a i tím mým životem matky, která je poměrně vytížená, že se 3 dětma prostě domácnost, rodina, škola, komunitní terapie a jak to všechno potřebuji sladit, tak moje každodenní přání ráno, když se probudím, je, aby se mi ten den poskládal tak nejvhodněji, jak to jen jde, a aby všechno procházelo už v lehkosti a v radosti. A ono se to děje a je to nádherná myšlenka, nádherná afirmace, která se samozřejmě uděje, protože víme, že naše mysl, náš záměr, naše prosba, modlitba je ten nejmocnější nástroj na světě a to přináší pak ty synchronicity. A když to dokážeme definovat takhle jednoduše, bez nějakých našich jako záměrů, tak dovolujeme té vyšší moudrosti a těm synchronicitám, aby se nám děli. A to je to nádherné odevzdání a to plutí tím životem. Takhle jsem navázala na to vaše. Já jsem právě si říkal, o čem my dneska vlastně s tou Blankou budeme mluvit, jo? A pak jsem, a když jsme spolu mluvili a Blanka mi psala, že ve čtvrtek bychom mohli, a pak mi ráno napsala SMSku, že ještě má nějaké povinnosti a že to chviličku odkládá, tak jsem celou dobu uvažoval, co jí řeknu, kam ten rozhovor budu směřovat, jak to budu vést. A pak jsem si říkal, a proč se staráš? Proč to řešíš? Dítě, pokud, já nevím, ty naše síly, a Blanka to cítí asi podobně jak já, že tam je ta určitá mentální propojenost, která to řeší za nás. To řeší na té vyšší úrovni, než my jsme tady v tom těle, než jsou ty naše schránky tady, které to teda prezentují a interpretují, ale tady má zaznít to, co má pro vás zaznít. A jako mnohdy třeba ti lidi, kteří nám píšou a píšou nám moc pěkně, tak já si vždycky říkám, že to vysílání je určitá služba, kdy nejdříve čerpáte a ty informace dostáváte a přijímáte je a pak přijde doba, kdy se to obrátí a kdy je po vás, kdy to máte vrátit, kdy to máte vyrovnat energii, kdy prostě máte tu svoji službu nastoupit vy a máte těm lidem to přinášet. A těch hladových a takových, kteří čekají a kteří potřebují to pohlazení po té duši, potřebují tu normální lidskou, to normální lidské slovo, takové to bez té přetvářky, protože když se podíváte do těch médií, to je sama lež a přetvářka. To někdy mnohdy se na to díváte a já někdy to naciťuju a říkám si, já se na to nemůžu dívat vůbec, protože to je, jako vidíte na tom člověku, jak on se tváří, ani se do té kamery není schopný podívat, protože on leže, co hubou pohne. A to, jako, já si říkám, to už je přežitek, jo? Proto to takhle dál nemůže jít. To musí to vypadat jinak, jo? A proto třeba i nechci ty přípravy, nechci ten nějaký diář nebo formulář, kterým si
ty otázky předdefinuju a někomu to pošlu, a teď, aby nahoru nebyl překvapen, když to na něco zeptám. Ale já většinou mluvím s lidma, kteří jsou tak otevření a kteří to řeknou tak, jak to cítí, a nejenom tak, jak to cítí, ale tak, jak to potřebujete vyslyšet od nich, od těch lidí, kteří mají co říct. A Blanka je ta, která má co říct. Já jí předám slovo. Já děkuju moc a děkuju i za to, co říká Radku, protože i já jsem samozřejmě měla spoustu myšlenek v hlavě. Říkám si, jak to bude vypadat, co budu říkat, jak to jako má proběhnout, a došla jsem k tomu nádhernému souznění jako vy, prostě nechávám to být, nechám to plynout, to už nějakou dobu se to učím a procházím tím takto, že už mohu bez přípravy, už jsem zmiňovala ty ženské kruhy, tak samozřejmě pro mě vždycky tak jako a pro velkou většinu lidí je krásné mít nějaký pilíř, o který se můžete opřít, něco se napsat, nějakou přípravu, já jsem to bávala ze začátku, protože mi to dávalo tu jistotu. A my všichni potřebujeme tu jistotu, že to je taky velké téma této doby, jistota. A když jsem pochopila, že tu jistotu si vždycky zpracuju, že tomu věnuju nějaký čas předtím a že ji vlastně nikdy nevyužiju, protože prostě ten život, to setkání i ten náš rozhovor tady je v tom přítomném okamžiku, je tak spontánní, tak přirozený a vlastně je postavený na těch našich opravdu prožitých zkušenostech a poznáních. To znamená, že to je prostě ta autenticita, ta pravda a to je ta krása toho života, té naší komunikace a toho našeho propojení, které prostě je na těch úrovních, kterých má, a to je srdce. A to je prostě krásný. Takže já si tak jako hezky vlním a myšlenky na to, co tady budu říkat, vůbec nepřichází, protože si nádherně předáváme vždycky ten pomyslný míček a nádherně se navazuje. Mně to přijde kouzelný, zase kouzelný tvoření a spolutvoření. A věřím, že to spoustě lidem přinese velkou inspiraci a že to prostě má ten smysl, že to probudí přesně zase další světýlka, které pak budou zářit dál a zase budou předávat své zkušenosti dál, až se doplní, až se vyladí, až se dostanou zpátky k sobě. Mám z toho radost. No, já z toho mám taky takový hřejivý pocit a taky se tady tetelím blahem, jak jste říkala, že ti chlapi, že prostě někdy jako tu slzu zamáčknou, tak mě někdy, když ty hovory vedu, tak mnohdy někdo řekne něco takového a já už vím, proč tu webkameru nemám, jo? protože opravdu jako to je takové, že se mi opravdu ty slzy derou do očí, protože cítím to, že to má tu sílu, a pokud ti lidi, kteří to vnímají a kteří to vysílání poslouchají, tak mají z toho takový pocit a ta důvěra, kterou ve vás mají, a že je nesklamete, že to, co říkáte, že to takhle myslíte, to je v dnešní době je to fakt velká odpovědnost vůbec něco to dělat. A já vždycky, když mluvím, tak si říkám, jestli pak to opravdu jde z mého srdce, jestli pak tam není nějaký boční záměr, prosím vás, mý strážci, mý průvodci, abyste mě takhle drželi, a pokud to nějaké slovo nebo něco by tam mělo být, tak ať si to uvědomím, ať to okamžitě začnu vnímat. Já právě vyslám jeden pořad s Táňou Krumalou z Oregonu a ona má tu vědomou řeč a já používám někdy, vystříhávám se z toho, ale používal jsem takové ty výrazy, jako třeba strašně, jo, hrozně. A to je vidět mnohdy na těch profesionálně vedených debatách, třeba na těch na ČT24, jak ti reportéři tohle nemají zvládnuté, jak to používají, nebo politici. Já jsem si teď nedávno všimnul, že bývala nebo ještě současná ministryně práce Maláčová, tam měla rozhovor a toto strašně používala za každým druhým slovem. Jo? A jsem si říkal, aha. A mě Stáňa právě v některých věcech tady naváděla, a jak to začne člověk cítit, tak to
Tak když to vysloví, tak jako kdyby někde nad náma byl někdo, kdo vám okamžitě prostě dá ten políček a teďka, co to zase bylo, jo? A okamžitě to člověk vnímá. Včera jsem natáčel video a taky jsem to použil a hned to naskočilo, jo? A je to taková dobrá pomůcka, jo, to, ta vědomá řeč, že třeba stáně mě říkala, víš, jak se lidi říkají pořád vole, ty krávo a podobně a takhle se titulujou. A ani si neuvědomujou, že se vlastně do toho dobytka, do té podřízené formy, jako kdyby sami vědomě dostávají díky té své mluvě, té své řeči. A vy pracujete s dětmi a tam u těch dětí je to mnohdy jako veliký problém a je to velké téma. Jako, jak vy to třeba vnímáte, Blanko? No, to je vědomá řeč, nebo ta... Vlastně pozice, kdy si uvědomujete, že jste skutečným tvůrcem své reality, tak to je velké téma. To je velké téma vlastně při každodenních kontaktech, při každodenní komunikaci. A je to, když to člověk začne vnímat přesně takhle, jak to popisujete Radkovi, tak je to docela chvílema oříšek, kdy lidi se potřebují přemyklíkovat, jako přepnout ty spínače a začít opravdu si plně, vědomně tvořit tu řeč jinak, než to bylo jako po roky zvykem. No a s těma dětma je to samozřejmě taky hodně, hodně důležité. Jednak jsem měla ten svůj speciální trénink doma se svými dětmi a samozřejmě se stávalo často, že ještě jsem použila a něco, co jsem si ve vteřině uvědomila, co to přináší, jaká je to energie, jaký to má vlastně důsledek. A je úžasný mít nástroj, jak s tím pracovat a možná i využiju tu možnost, že ho můžu ten krásný, jednoduchý nástroj za chviličku předat. A všichni jsme tvůrci. Všichni to slyšíme v éteru, někdo tomu už rozumí, někdo už to žije, někdo tomu zatím ještě nerozumí. A je možná krásné tohle téma rozvinout víc, protože zmiňovala jsem již, že nejmocnější nástroj, který nám byl dán tady jako bytostem, jako lidem, je právě naše slovo, náš hlas, naše myšlenka, náš záměr. A ten, když vypustíme, a vypouštíme ho buď řízeně ze srdce, nebo ho vypouštíme řízeně z té racionální mysli, ale vždycky to prochází tím naším mozkem, že jo, tím centrem, kde se to vytvoří tou korunou, tou hlavou. A tak je důležité se naučit tuhle tu vědomou tvorbu té řeči, vědomé užívání slov, každé slovo je energie, každá hláska je energie, každé číslo je energie, to taky víme, že každý zvuk. Takže přesně, jak vy říkáte, používat slovo strašně a tak dále, to jsou ty základní, na kterých se vždycky jako odrážíme, tak to něco přináší. Vždycky nás to někam přivede. A tím, jak jsme v současných energiích, v současných nastaveních i v tom kolektivním vědomí, jak už to dneska je pročištěné poměrně dobře a už si držíme jako vědomé bytosti, už si držíme krásné pole kolektivního vědomí, které je čisté, které se pomyslně oddělilo ještě od toho kolektivního pole, které se nese ještě v tom duchu toho dění, které je kolem nás, tak musím říct, že se nádherně pročistilo to naše a držíme se to velmi dobře. No a tam už je důležité, abychom si hlídali a vědomě tvořili přesně ta slova. A já se musím pochválit, já s toho mám velkou radost, mně už to jde. Mně už to jde dobře. Ale roky práce. A těmi dětmi, no, to je krásný, to je, jednak učíme u nás v komunitní školičce, učíme dětičky právě používat ten nástroj, ukazujeme jim to, jak to vypadá, když něco vysloví, co to přináší, jaké tam jsou následky. Myslím, že máme velkou šanci tady provázet děti různých věkových kategorií, že máme dětičky od první třídy až po devátou. Provázet je
takhle přirozeně tou stavbou těch jejich nových základů, kde se najednou začínají uvědomovat, že ta zodpovědnost toho, co udělají, co řeknou, je na nich a že tam vždycky je nějaký důsledek a že to vždycky něco přinese. A líbí se mi, jak to vnímají, jak jsou pozorní, jak ty děti dokážou najednou okamžitě prostě přehodit tu výhybku a vědomě krásně komunikovat a mluvit a uvědomovat si to, co to přináší. Takže já mám radost, že to vlastně můžeme předávat té nové generaci, která tady za chvíli bude tvořit novou společnost. Tak je to hezký, no. Takže všichni jsme tvůrce, to je důležité si uvědomit, všichni jsme tvůrci svého života a jak se ho budeme tvořit právě skrze mysl, skrze komunikaci, skrze vyjádření slova, tak to budeme mít, no. No, to je přesně to, co jsem chtěl říct, jako možná, Blanko, vy jste teďka na to komunitní centrum, tu školičku, jste tak nakousla, vy jste se toho na začátku moc až tak nedotkla, a protože tohle je pilotní díl našeho společného, naší nové společné práce, kterou budeme dělat a kterou tady budeme dávat těm lidem a budeme se dotýkat konkrétních věcí. Doufám, že v tom projektu Náš nový domov právě budeme řešit a pomáhat, tak tady v tomhle díle se můžeme dovolit ještě ulítnout a představit vaši třeba práci a mě to zaujalo, když mě to právě Mirek říkal, že máte tu školičku, protože můj kamarád z Ostravy, jeho syn taky do něčeho podobného chodí a já si myslím, že to není úplně tak jednoduché v rámci dnešní legislativy a toho, co je nám tady kladeno a co je nám tady bráno jako vzor, tak něco takového tvořit. A já bych byl rád, kdybyste to trošičku rozvedla, kdybyste řekla, jak to funguje, jako na základě jakých pohnutek to děláte a s jakým přesvědčím do toho jdete, co ti lidi třeba, kteří by to chtěli někdy vyzkoušet, nebo chtěli by své děti vzdělávat jinak než klasickou cestou, tak co od toho můžou čekat a jaci jsou ti lidi, kteří v těch komunitních centrech pracují, nebo jestli je nějak speciálně vybíráte, selektujete, jestli opravdu dbáte na to, aby byli takového stejného a podobného ražení, a abyste si rozuměli, abyste si byla jistá, že ten výstup, který z toho bude, když jste tvůrcem třeba té myšlenky nebo nositelem a zaštiťovatelem, já bych to tak řekl, tak zdali na to dbáte i v tomhle ohledu, protože dneska třeba je obrovský problém sehnat lidi, kteří vám do tohohle půjdou a kteří vám tomhle budou pomáhat. Mm-hmm. Aha, pokusím se co nejvystěžněji to předat, tu myšlenku a i to, jak to vlastně tu formu, tu koncepci. Já asi řeknu úplně ten začátek a samozřejmě každý projekt má svůj příběh a i tento můj projekt, nebo můj, no můžu říct můj, je to v pořádku, že řeknu můj, tento můj projekt má taky svůj příběh. Už jsem zmiňovala, že mám 3 dcery a když přišla tahle doba, která tady kolem nás ovlivňuje velmi v těch našich běžných životech, když přišla doba covidová, kdy dcery moje a Lucka byla v 9. třídě, Nelinka v 8. a měly být jako účastny těch zvláštních ceremonií, jakože děti měly mít roušky a měly podstupovat další věci, které se nařizovaly, tak jim to prostě nešlo. Ono je to celkem přirozené, protože my tady už jako fungujeme malinko jinak. Máme jinou mentalitu, jinou rovinu vědomí, jinak vnímáme věci, už jako i rodina celá. Není to vlastně jenom ta moje parketa, my se spolu hezky posouváme, doplňujeme. A pro moje děti to bylo velmi, velmi nepříjemné. Přestože já jsem je do toho nějak jako nenutila, já jsem tak nějak jako přijímala to, co se děje. Nevěděla jsem, co se bude dít, jak to na nás bude působit, takže jsem to nechávala proplout, jo, tyhle ty věci. A přirozeně ty moje dcery se začaly vracet ze školy s tím, že to tam nedávají, že jim tam není dobře v těch energiích, protože jsou hodně citliví na vnímání těch energetických polí a vibrací, tak musím podotknout, že u mojí starší dcery se rozvinuly
neurologické potíže poměrně zásadního rázu, kdy začala mít migrény, a kdy přestávala vidět, kdy jí brnělo polovina těla. Já jsem nevěděla vlastně v prvopočátku, co se to s ní děje, proč se to děje, ale prostě takováhle byla ta síla těch energií v té škole. A to ona vlastně projevovala na svém fyzickém těle. Bylo to pro ní tak náročný. Takže to byla jedna rovina a druhá rovina, moje prostřední dcera Nalinka začala se u ní projevovat hluboká sociální fobie. Prostě se jí díky těm opatřením něco otevřelo hlubokýho v zápisu její duše, že prostě nebyla schopná chodit do té školy, takže mi téměř každou noc nebo ráno prozvracela, že tam prostě už nepůjde, že to nejde, že to nezvládá, že tam nemůže dýchat, že se cítí hrozně, že má strach a že jí vadí, jak se na ní tam všichni lidi koukají. Prostě se něco otevřelo. Takže velké extrémy se udály u mých dětí a já jsem se musela ze dne na den nějak rozhodnout. A samozřejmě jsem vůbec nebyla připravená na to, že si budu děti vzdělávat doma a tak dále, nicméně jsem si byla vědoma toho, že nějaká průprava už na tom onlineu probíhala potom. Takže ze dne na den jsem se rozhodla, že musím udělat ten krok. Já jsem už cítila delší dobu, že vlastně mám vystoupit ze systému, že mě to nutí, ten můj vnitřní hlas, ta moje intuice, že mě nutí opustit systém. Je to logický. Dneska to tak je. Je potřeba, abychom opustili systém. Už jsem zmiňovala ty jistoty a tak dále. Ono to ruku v ruce spolu souvisí. A ta demonstrace toho, jak projevit tu důvěru tomu životu a vůbec, jak si otevřít ty brány do té nové země, byla vlastně v tuhle chvíli jednoznačná. Já jsem to pochopila, že to skutečně mohu udělat ze dne na den, že se děti stáhnu ze školy na domácí vzdělávání, na žádnou jinou variantu. Nebylo pro mě jiný východisko, než si je nechat doma. Takže teď se probojovat tím systémem. Když zavoláte do poradny, protože individuální vzdělávání je proces, kdy musíte prostě si vyřídit v poradně, že žádáte o tuto zákonnou možnost nechat si děti doma a vzdělávat si je sama. Musíte splnit nějaká kritéria a to je běh na dlouhou trať, takže když jsem zavolala poprvé do poradny, tak mi řekli, že se tam nedostaneme dřív jak za 3 měsíce a pro mě bylo nemyslitelné, že děti v tomhle stavu, do kterého se dostali, bych cpala do školy. No, zároveň já jsem nesouhlasila s tím, aby mi děti někdo testoval nebo aby tam seděli celý den v roušce, když si uvědomuji tu jednu zásadní věc, že prostě kyslík potřebujeme všichni, abychom vůbec mohli myslet a žít. Takže jsem si říkala, co teď? Uvolnila jsem se, nádech, výdech, říkám, dobře, ať to ke mně přijde tak nejvhodněji, jak jen může, takže zase ty moje krásné afirmace. A zase jsem byla tím tvůrcem té své reality. Požádala jsem se nahoru skutečně, otevřela jsem se, neživila jsem žádnou beznaděj, nic, prostě vím, že to projde, že to bude. A tak to taky bylo, protože jsem zhruba po 4 dnech zavolala znovu do poradny, a uvolnilo se místo, my jsme šli hned druhý den, takže s dětma jsme vyřídili poradně potřebnou jako legislativní stránku, potřebná povolení, našla jsem pro dcery kmenovou školu a ze dne na den jsme se stali domoškoláky. A to byla pro mě ta největší zkušenost, na které stavím i to, že jsem tu komunitní školičku založila a že jsem vůbec jako probudila ten záměr, protože jsem viděla, že samozřejmě děti mám doma, dávám si je dokupy, pracovali jsme na tom, aby se vrátili zpátky do svého plného fyzického i psychického zdraví. Měla jsem tady, protože mám spoustu klientů a ti klienti jsou různých nadání, různých profesí. Tak my dcery jsem chodila doučovat, jedna moje klientka, mladá,
mladá, krásná bytost, vysokoškolačka, která studuje pedagogiku, speciální pedagogiku na Univerzitě Karlově, takže člověk, který prostě může předávat krásně možnost jako vzdělávání a doučování, tak tam je chodila doučovat dcery a já jsem se uvědomila, že samozřejmě je to smutný, že ty děti nemůžou být v kolektivu. Ale nebyla jiná cesta, protože kolektiv dětí je jedna věc a ten systém a kdo to řídí a jak to vedou je druhá věc. A to bylo neslučitelné. Takže škola a systém školský tam není místo pro to, aby děti mohly být v tom kolektivu a užívat se prostě radosti a proplouvat tím vzděláváním v přirozenosti, v lehkosti. Takže ty myšlenky tam nějak přicházely a ono to zase bylo z toho srdce. Bylo to taková síla, že jsem to začala opravdu tvořit, že chci, že si to přeju, že chci udělat maximum pro to, abych vlastně založila nějakou komunitní školičku, která bude sdružovat rodiny a děti stejného smýšlení a že tam budeme ty děti provázet a tím pádem zajistíme, že jsou v kolektivu, že tam spolu tvoříme a spolu žijeme v té přirozenosti, bez strachu z nějakého viru, které tady vždycky byly, jsou a budou, bez nějakého posuzování, bez nějakých těch systémových škatulí, a kde se budou moct ty děti rozvíjet ve své přirozenosti, právě v tom, co dostali do vínku, v tom, co by v té škole zapomněli, v tom, co by jim bylo vzato, protože já si vždycky představím, jak přijde to nádherný jedinečný dítě, pokud už není hodně osekané z rodiny, do té školy. A je to květinka rozkvetlá, když bych to k něčemu připodobnila, nebo cokoliv jiného. Teď tam přijde a teď tam je ten učitel, je tam ten systém, teď tam jsou ty tabulky, jsou tam ty posuzování a to dítě prostě osekají do jednoho tvaru a teď tam sedějí všechny ty děti osekaný do toho jednoho tvaru, že z toho pak vznikají nový generace a pak je tady přesně ten důsledek toho stádojídního poslouchání pokornýho. Takže to jsem říká, tohle je pro mě priorita, na tom to chci postavit. Chci vytvořit prostor, bezpečné místo pro lidi, kteří přemýšlí stejně, cítí to stejně jako já, a kteří chtějí pro své děti už něco jiného. Chtějí je provázet vzděláváním prostě jinak. No a teď ta legislativa. Jste se tady spolu bavili o těch synchronicitách, o té velké pomoci toho, ta vyšší moudrosti těch našich strážců a průvodců, tak samozřejmě já jsem ve spojení taky, tak jako to už je taková přirozenost pro nás. My jako lidi často ty věci neumíme vymyslet, protože jsme zatíženi těmi nároky, tou legislativou, těmi různými zákonnými věcmi. A když já už jsem se tenkrát rozhodla, že potřebuji vystoupit ze systému, ale pořád tou jednou nohou v systému jste, protože přestože máte domoškoláka, tak jste ve kmenové škole a máte nějaké povinnosti, je potřeba vzdělávat ty děti ještě stále v rámci osnov, které jsou schválené ministerstvem školství. Tak to všechno jsem řešila i u svých dětí. Říkala jsem, že nejsem schopná své děti učit typu, že bych jim tady předkládala nějaké pracovní listy, hledala jim nějaké možnosti na internetu a podobně, tak jsem potřebovala nějakou kostru. Něčeho se chytit, nějaký ten pevný pilíř, který nám to zajistí. Takže jsem se našla firmu, která vydává krásné učebnice a pracovní sešity, je to firma Taktik. Opravdu perfektně zpracované portfolio pro ty děti, podle kterého se můžou učit. Takže to jsem dětem objednala, takže jsem viděla, jak to funguje, jak to můžou pracovat. Měla jsem 8. a 9. u kterých už předpokládáte, že můžou pracovat ve většině předmětů samostatně a že se tím naučí velké zodpovědnosti, protože si informace můžou hledat, protože na nikom nevisí, protože prostě procházejí tím
tou učebnicí, tím pracovním sešitem, cokoliv nechápou, nerozumí, nevědí, tak se to můžou najít nebo se můžou zeptat. Takže byl to krásný proces, bylo to moc hezký to pozorovat. Spoustu věcí jsme museli vypilovávat a měli jsme problém s tím, že ty děti se učit nechtěly, že minimum času tomu věnovali a tak dále a tak dále. Byla to teda velká naše domácí transformace, kterou jsem já už díky té zkušenosti mohla přenést do toho celého projektu. Takže naše nebo moje myšlenka, komunitní školička, sdružovat děti, sdružovat rodiče, to se všechno podařilo a teď ty zaměstnanci. A nevěděla jsem, koho oslovím, ale zmínila jsem se tady Sáře, která mi chodila doučovat dcery, ona už měla dokončit v červnu bakaláře a jestli by to se mnou chtěla zkusit. A v polovině, nebo ke konci července se vyjádřila, že ano. Ke konci července se mi vyjádřila, že do toho se mnou jde, že jí to dává smysl a že vlastně věděla, že chce pracovat s dětma, ale ne v systému a že tohle jí dává velký smysl. Nalilo jí to a tak trochu, jak se říká, krev do žil a fouknulý vítr do plachet, měla z toho velkou radost, takže ta se ke mně připojila a protože se velmi dobře známe, je to moje klientka, už bezmála 4 roky spolu pracujeme, tak tam byla absolutní důvěra a ten nádherný pocit, že jsme propojené právě v tom srdci a že jdeme do té spolutvorby v té čistotě, takže to bylo moc hezký a uvědomila jsem si, že ve dvou to bude velmi náročné, že potřebujeme ještě někoho. A tak ten vesmír a synchronicity mi přivedli ještě jednu moji klientku, taky krásnou ženu, bytost, a která vždycky toužila pracovat s dětma. A já a ta Andrejka, která ke mně přišla vlastně takhle zas úplně jakoby náhodou. Nejsme vzděláním učitele a myslím si, že o tom to právě není. Že je to o tom, jestli to chcete dělat srdcem a co do toho vnášíte a jakého ducha přinesete do toho projektu, tak o tom to je. A první stupeň můžete vzdělávat, když máte středoškolské vzdělání, což obě dvě máme a Sara nám zaštiťuje. Druhý stupeň má vysokoškolské vzdělání, tak to legislativně plníme. A mám tým, nebo jsme tým 3 žen a jsme spolu na rovině a jsme spolu propojené srdcem a děláme to srdcem. A je to nádherná naplňující práce a ten náš duch, který vznikl společně, který jsme vytvořili, je prostě prosycený celým prostorem té naší školičky. A měli jsme velké štěstí, že se nám poskládal kolektiv dětí, které jsou jakoby na jedné vlně taky. Takže všechno je to jeden duch a jedno tělo. Přišlo to tak spontánně, protože ta moje vize byla jasná, jak to provést, to už bylo složitější, tak jsem to odevzdala tomu životu. A požádala jsem jenom, ať se to všechno uděje tak nejlépe a nejvhodněji, jak to jenom může být. A takhle se to stalo. A takhle se tvoří v nové zemi. Takže já si myslím, že tento projekt je přesně prototyp, jak se má tvořit v nové zemi. A setkala jsem se i se spoustou lidí, kteří by do toho se mnou šli. Dokonce jsme se měli i spojit s jednou paní, která měla stejnou vizi. Ale když jsem vnímala ten ještě rozkol, kdy já jsem se odpoutala od systému a už nejsem v tom, že by tam ten záměr nebyl čistý, že by tam ten záměr měl být postavený jenom na penězích a na tom, že jsem já ta, která postavila nebo zařídila školu a tudíž jsem šéf a ředitel, tak toto se mnou opravdu nerozonovalo a to už není to, co do toho prostoru našeho společného tvoření chci pustit. Toto tam nepouštím, proto jsme všichni na rovině, všechno se udává za hlasu každého z nás, za pocitu každého zúčastněného, takže cokoliv tvoříme, chceme změnit, chceme udělat, tak spolu řešíme, komunikujeme, zpracováváme to, vyjadřujeme se k tomu a nacházíme tu zlatou střední cestu toho výsledku a to potom vlastně projevíme v té spolupráci.
No a rodiče jsou velmi spokojení, jsou šťastní, děti jsou šťastní. A my jsme tam v září ty dětičky měli, tak ještě byly takový sešněrovaný a nevěděli co, jak a hodně byly poznamenaný ještě tím posuzováním těch učitelů, tím škatulkováním, tím hodnocením a jak se to nádherně postupně uvolňuje a uvolňovalo, tak to byla velká radost. No. Takže takhle a jinak koncepci velmi ráda každému předám. Kdokoliv máte v srdci ten záměr založit komunitní školičku, kterou já jsem založila legislativně jako zapsaný spolek, to je jediná možná forma, která je velmi přijatelná ještě proto tady v té naší hmotě a v tom systému, jak to uchopit, jak to dělat oficiálně, a včetně stanov, včetně těch legislativních slovíček, aby to všechno bylo v pořádku a nebylo to ničím napadnutelný, velmi ráda to předám, protože ať se to šíří, ať ty děti jsou šťastní, rodiče, děti i my. Takže kdo budete mít zájem, určitě se mnou můžete spojit a ráda vám kompletní koncepci předám. Já jsem si celou dobu kladl otázku, proč mi přišlo na mysl v polovině rozhovoru nebo v polovině našeho vysílacího času, ať se na to zeptám, na tuhletu komunitní školu. A jak jste, Mlanko, začala mluvit a jak z vás bylo cítit, jak to myslíte, tak mi to došlo. A došlo mi taky jedna podstatná věc, to osobní nasazení, ta statečnost tohle udělat, vymanit se z toho systému, nekecat o tom jenom, ale udělat ten krok. Jo? A to nezvládne každý, to je o nějakém osobním osobním hrdinství, o nějaké síle tohle zvládnout. A já jsem tak rád, že tohle svědectví tady padlo, protože spousta lidí se nemusí jenom inspirovat, to nemusí být jenom komunitní školství, ale to nebo ta komunitní škola jako taková vyšlapaný chodníček, který jste prostě udělal, ale to je o každém rozhodnutí, i o malých rozhodnutích v životě člověka. Mít tu odvahu se od toho systému nejenom odloučit, my můžeme žít v symbioze s tím systémem. Já si myslím, že právě když se bavíme o tom vyvažování, tak ono to není vždycky o těch radikálních řešeních, něco ustřihnout, něco změnit. My můžeme jako kdyby koexistovat společně, ale jde o tu odvahu něco změnit v tom životě. A říkám, tohle je jenom jedna z věcí, kterou můžeme udělat. A těch věcí jsou tisíce a tisíce. A je to velká inspirace. A mě to fakt, jako jak jsem to poslouchal, tak mi to teprve začalo docházet. Jak cenné svědectví tohle je a jak to může inspirovat další a další lidi v životních rozhodnutích, v jakýchkoliv životních rozhodnutích, protože tady je ta síla a to bylo tak pravdivé, jako to proč to člověk dělá. A to, co jste vyřekla, jak je ta otázka toho těch peněz tam cítit a jak je ten v tomhle tom ten ďábel je opravdu velký kouzelník, že on nás dokáže tady přes tohle dostat vždycky, tak jak tam ten záměr, když je tam ten čistý, tak jak s tím člověk bojuje a jak to opravdu, je to prostě, není to jenom takové to rozhodnutí, ale je to pořád boj to vyvažovat a dávat tomu ty nové, lepší, jak to říct, prostě lepší parametry jako tohodle z toho žití, protože my se blížíme do doby, která by měla být diametrálně jiná, měla by být parametricky jiná. My bychom měli to, co dneska je, taková ta korupce, boj o peníze, prostě ty korporace a všechno, kde fakt jde jenom o zisk, nejde vůbec o člověka. Ten člověk je tam jako podružná záležitost, tak to všechno by se mělo obrátit a my možná jako nějací nástupci Slovanů, protože i když ty genomy máme takhle smíchané, tak bychom tu kvalitu
do toho života, do té naší země, do toho, jak bychom se tady mohli mít, protože já vždycky, když zavřu oči a někdy sním, tak říkám, že my možná vnímáme z té krásy, kterou tady máme, jenom 10-20%, ale tady je tak nádherná země, nádherná příroda, ta matka země je tak úžasná, že pokud bychom jenom byli schopni se na ní navnímat, otevřít ty obzory, přetrhat ty pouta, kde jste dala příklad, jak se to dá udělat na tom lidském vlastně příkladu toho, že člověk může z toho systému vystoupit, ale nemusí vyloženě ho dehonestovat nebo nemusí s tím bojovat. Ten boj je vždycky špatný, je koexistovat a ukázat cestu, tak najednou se otvírá něco naprosto jiného. A to je To jsou synchronicity, to je neuvěřitelné. Jsem fakt nevěděl, kde ten dnešní rozhovor sklouzne. A tohleto, i když jsem tomuhle tématu zase nedával až takovou, jako kdyby důležitost, tak se nakonec ukázalo, že je to úplně nebe důležité, že to je fakt velké téma, které tady dneska mělo zaznít, které tady mělo se otevřít, protože ač je to téma, které se týká školství, vzdělávání dětí a děti jsou naše generace, naše nová nastupnická generace, která by tu vlajku mělo jednou převzít a měli by ten prapor nezdál, tak je to důležité a já jsem to vůbec nedocenil. Jako já jsem to vůbec tu sílu a tu velikost jsem si nedokázal představit, až když jsem to slyšel. A nejenom, že jsem to slyšel, já jsem slyšel něco víc, já jsem slyšel energii těch slov, tu autentičnost těch slov a to mi přišlo pozoruhodné a fascinující a jsem rád, že to tady v tomhle pořadu zase dneska zaznělo. To jsou věci. Já jsem také moc ráda a zase se s vašimi slovy přichází spousta krásných slov ke mně, které bych chtěla možná už i na závěr, nevím, jak to cítíte, Radkovi, ale říct to, že jak jste říkal, že tady koexistujeme s tou hmotou, s tou realitou, která se tady děje, je to pravda, zároveň se tvoříme už svůj život a svoji realitu, která je tak trošku jako oproštěná od té tíhy a zároveň stále jsme tou jednou nožkou, že jo, někde, v něčem. Je krásné, když si dovolíme to dělat bez boje, v úctě, v respektu, v soucitu a to si myslím, že umí vytvořit právě to otevřené srdce, to se domnívám, to je můj úhel pohledu a každý to možná můžeme cítit jinak, tak ale já to chci tak předložit z toho mého úhlu pohledu, že pokud to srdce máme otevřené, nemáme potřebu bojovat, já jsem opouštěla ten systém opravdu s grácí, kdy s panem ředitelem školy jsme opravdu spolupracovali s manželem a hledali jsme nějaká řešení a těch různých našich situací a neustále jsme komunikovali, až jsme teda došli vlastně do toho bodu, kdy já jsem se rozhodla ze dne na den, že se vezmu domů a všechno probíhalo opravdu tak, že pan ředitel na konci toho našeho celého procesu mě poslal mail, že mi velmi děkuje za spolupráci jako rodiči těch dětí, takže my jsme neodcházeli s žádným bojem, s žádným nepříjemným, negativním, těžkým nábojem. Zároveň jsme ale stáli sami za sebou a za tím rozhodnutím a to je to důležité. Ta odvaha těchto týmů je vždycky podtržená tím, že si dokážete ustát to rozhodnutí a postavit se za něj. A to opravdu potřebuje sílu a to dobré vyladění zase toho nitra. Už jsme zase u těch zdravých základů. takže to je moc hezké nastavení člověka. Já jsem měla i tu výhodu, že a mám stále tu výhodu, že mě manžel podporuje, přestože to pro něj bylo těžké to ještě uchopit, tuhle myšlenku, že děti stáhnu ze školy. Protože těch otázek tam přicházelo hodně, ale dal mi důvěru, dal tomu procesu důvěru a dneska je velmi rád, že jsme to takhle udělali. A vidí velké výsledky a u obou dcer jedna, ta starší už dneska je teda na
učňáku, nebudu říkat na střední škole, na učňáku, chce se vyučit kadeřnicí. A ta druhá je teď v devítce u nás ve školičce a tu naši poslední dcerku, což je předškoláček, tam máme taky a ona tam spolupracuje s prvňáčkama, je to moc hezké. Takže říkám, že všechno by mělo probíhat v jakési rozumné úctě, respektu, a zároveň umět se postavit sám za sebe ve chvíli, kdy samozřejmě přichází něco nepříjemného z té druhé strany, tak se umět ochránit a nastavit ty hranice, to je taky důležité, a postavit se sám za sebe, ale nebojovat, vy jste to řekl, ten boj tady není v pořádku a to není v souladu, takže boj jsme naštěstí opustili. V každé situaci se snažíme i z úřady vycházet s úsměvem a s vřelostí a všechno nám vychází velmi dobře, protože všude i na těch úřadech jsou lidi, kteří jsou šťastní, když se na ně někdo usměje, když je někdo vlídný, když s nima nejedná jak s opicema. Pardon, teda, že jsem řekla takové slovo, ale přišlo mi tam tak přirozeně. Takže všichni jsme jenom lidé a ta úcta a ta vřelost je tady na místě. Přátelé, máme za sebou 1,35 hodiny. Já nebudu Blanku trápit dále, protože my jsme původně uvažovali, že tak uděláme hodinovou relaci, nakonec se to o půl hodiny protáhlo. Já z toho mám opravdu zajímavý, hřejivý pocit. Jako chtěl bych, vždycky mým cílem bylo, ať u těch vysílání se netrápím, ať to není takové strojené, ať s těma lidma nevysílám jenom proto, že jsou třeba zajímaví, populární, že je máte rádi, ale ať z těch rozhovorů mám příjemný pocit, ať ten čas, který s tím zároveň strávíte, ať cítíte, že je naplněný a že může někomu přispět a že může pomoct i vám, protože každý z nás tou cestou jde, každý z nás se neustále snaží někam posunout a ten proces nikdy nekončí, protože my jsme na začátku té naší cesty a já doufám, že tady Blanku budeme vydávat častěji a slýchávat častěji a že se budeme dotýkat právě těch i konkrétních věcí. A pokud třeba budete mít na ní samozřejmě nějaké dotazy, pište pod tohleto video, můžete klidně napsat na relační mail, který máte ve streamu, a pokud byste chtěli terapii, jste někde zblízka kolem Liberce, tak samozřejmě já ještě vás poprosím, Blanko, abyste mohla na sebe prozradit nějaké kontakty, nebo kde vás lidi třeba můžou najít, kde vás můžou kontaktovat, aby jsme vám udělali takové promotion, protože my si tady na žádné reklamy a na nějaké zakrývání nehrajeme, my jsme tady v otevřeném prostoru a všichni se budeme sdílet, všichni se budeme rádi vidět, budeme se rádi pomáhat a tohle platí o nás, o všech, kteří tady doufám vstupujeme, budeme se na tom podílet a budete třeba i noví lidi vstupovat do těchto vysílání, do těchto pořadů, budete cítit to, že takhle, jak to třeba cítíme my tady, kteří vám přinášíme tyhle slova, tak to cítíte vy a chcete třeba něco říct, chcete se podělit o něco a máte to volání, protože já si myslím, že každý z nás jednou uslyšel to volání a říkal si, je to, já na to nemám, ale takhle to není, člověk by měl to volání vyslyšet a měl by pokorně přijít a nabídnout se jako služebník. Co myslíte, Blani, mám pravdu? Určitě jsem vždycky vděčná za tyhle ty prostory, když si to umožňujeme vzájemně a děkuji za to, za všechno. Děkuji za ten prostor, který jsem tady mohla mít a děkuji za to, že jsem mohla sdílet tady s vámi a se všemi posluchači a ten prostor, čas i zkušenosti. A tak to je ta první věc, kterou jsem chtěla říct, že opravdu z celého srdce děkuju, Radko, jsem moc ráda, že jsme se propojili a cítím to velmi dobře všechno. Hezky to vlní mezi námi. A co se týká kontaktu na mě,
A velmi ráda ho prozradím, i co se týká případných možností i terapii, pokud to kohokoliv zaujalo, ta stavba těch zdravých základů. Ten krásný ucelený proces, který už vám nikdo nevezme, který prostě je skutečný, trvalý, krásný, tak si můžete o tom spoustu věcí ještě přečíst na mých webových stránkách. A já se jmenuji Blanka Reslová, je to velmi jednoduché, takže když zadáte Blanka Reslová, tak vám tam určitě vyskočí moje webové stránky. A kdo byste to chtěl nastínit přesněji, tak je to www.blanka-reslova.cz. Vloudila se mi tam pomlčka, tak už tam asi má být. A co se týká možnosti terapie, nejen zblízka, můžete i z dalekého okolí, protože zvládám i ty terapie, které jsou moc příjemné dělat i online. Takže přes Skype, případně přes nějaký videohovor, samozřejmě osobní kontakt, protože ty energie, které provází to naše setkání, jsou vždycky krásné, silné a mocné, ale dá se to i přes techniku, máme ji tady, můžeme ji využívat. No a budu ráda, když mě budete kontaktovat, budu ráda, když s vámi mohu sdílet jak své zkušenosti, tak třeba vás inspirovat, případně, jak jsem už říkala, kdo byste měl ten záměr někde ve vašem okolí, ve vašem domově, ve vašem městě vytvořit nějaký projekt, ať je to na jakékoliv téma ten projekt, tak vás velmi ráda provedu a předám moje zkušenosti. A budu se těšit. A co se týká třeba mailové adresy, telefonu, tak všechno najdete na webových stránkách. Tak to máme za sebou ty administrativní věci a já doufám, že se budeme dotýkat i konkrétních problémů a já budu rád, když s Blankou budeme spolupracovat právě na tom projektu Náš nový domov, který bude už pro vás, kteří chcete na tu cestu vyjít, kteří opravdu nejste jenom ti posluchači, kteří třeba máte takovou odvahu jak Blanka, že půjdete a uděláte něco, co není úplně tak normální, co není tak všední, že se zařadíte mezi tu armádu těch bojovníků, kteří jdou tou pokojnou cestou, pokornou, ale na svém vlastním příkladu, na svém vlastním přičinění a svými vlastními skutky a příklady budou inspirací a návodem pro další a další lidské, krásné lidské bytosti, které najdou v nich následovatele a kteří budou rozšířovat tuhle komunitu, která právě startuje. Jsme u něčeho nového, jsme u něčeho revolučního a bude jenom na nás, jak obrovskou energii tomu dáme a jak rychle do toho cíle dojdeme. Takže Blanko, já vám moc a moc děkuji za dnešní rozhovor. Byl první, byl pilotní, ale jsem z něho takový úplně rozechvělý a už se těším na to, jak budeme v tomhle pokračovat, jak třeba budeme mluvit o konkrétních věcech a my budeme mluvit o konkrétních věcech, jak je narovnávat, jak se k ním stavět, jak je zpracovávat, protože jsou to tisíce lidí, kteří potřebují pomoct a my jsme jenom malé bytosti, které máme omezený čas, ale díky této technologii právě můžeme třeba zasáhnout širokou skupinu lidí a možná je to taky náš cíl, náš nějaký náš úkol. Ten vesmír, ano, přesně, úkol. Cíl, tam pracuje. Dobrá, takže já poprosím o závěrečné rozloučení a my se, ač nechtěně, musíme, přátelé, rozloučit a přeju vám krásný den. Blanko, vám přeju hodně úspěchu, jak ve škole, tak ve vašich terapiích, tak v osobním životě a už se těším na to, až se tady na vlnách zase potkáme a budeme mluvit o dalších stěžejních a zajímavých a určitě velice, velice důležitých tématech. Krásný dobrý den. Já moc krát děkuji, přeju krásné dny, krásné časy, abyste se všichni užívali a děkuji i za tu možnost otevřít. Přesně to, jak jsem zmínila, že to může být náš úkol, kdy budeme moci otevřít takové okénko, možná pořady takové, kde bychom mohli opravdu předávat ty nástroje lidem, aby se mohli ladit, aby se mohli posouvat, aby se mohli stavět do té své síly. Na to se velmi těším, protože to je moje vášeň a láska a velmi ráda to budu předávat.
A co na závěr? Snad jenom děkuji, děkuji, děkuji. Já taky děkuji, děkuji, děkuji a opravdu budu to asi muset někde rozdychat do přírody, protože byla to dneska opravdu velký příval energie, velká síla. Pokud to, přátelé, cítíte stejně, tak si naleďte naše další pořady a těšte se na to, že Blanka Reslová tady za vámi zase brzy zavítá. Přeju krásný den.